Nazdar lidi, jsem tu opět zase a bude to zase normální hraní ve Fižau a takový pokec. Tak já teďka půjdu na molo, zkusím nachytat nějaký rybky a jestli to půjde. Nemám, nebo pak mě napište když tak do komentářů, jestli bych měl slumit ještě víc tu hudbu. Mně to jakoby přijde trošku, že to je jakoby nahlas, ale zkuste to vy, jo. Jenom váš hlas posoudí a jestli vám, prostě mi to napište do komentů, jestli mám prostě slumit tu hudbu a takovýhle věci. Tak já to asi slumím trošku, ne? Oh shit! Wow! Tak já spíš slumím tu hudbu. To by mohlo být asi dobrý, nevím podle vás, ale podle mě jo. Podle mě jo. Nevím, zkuste si to vy, ale já nevím, jak to posoudíte vy. Podle mě to je takový už víc posluchatelný, jak bych to takhle řekl. Tak já příští díl, nebo ne příští díl, ale buď to dneska nebo zítra natočím video. To bude jakoby překvapení, ale nevím, jestli se mi to povede to jakoby chytit. Nebude to žádná ryba, ale jakoby celý to video budu buď to tady na pláži, anebo v Rio Tropical. A pak vám, pak ještě buď to dneska nebo zítra, tak natočím video jakoby malý videjko o Little Rio a řeknu vám jakoby postup k tomu, aby se vám to malý Rio otevřelo. Tak. Pak já se ještě půjdu kouknu do baráku, jestli mě to nedá fishminci a fishměny. A snad co bude, no? Tak buď to dneska nebo zítra, tak natočím video a se vám dneska ještě ozvu. Dneska to je takový kratší videjko, 5-minutový, bude to takový pokec a jakoby návod. Počkej, co máme vlastně za denní úkol? Ježíš, vidíte to? Tady to už mám. Tohle už mám. Tohle jako ještě jde. A tady to, tady to doporučení právě, že nevím, jak se dělá. Což je jako celka smutný. Ach jo. Aspoň krochtal, no. Ajajaj. Včera jsem vydal video, další level up, 34, jak vidíte. Já se na to vůbec nesoustředím. Jak můžete vidět, tak je tady jakoby, máte tady ty fishmince, ty jsou nejdražší v tady té hře. Za ty kupujete návnady a tajto, to už se vám se říkal, ne? A fishměny, za to buď to kupujete něco v obchodě, anebo prodáváte. Už pomalu dochází těsto. To je celkem nice. Zaber. No, aspoň havíš. Ježíš, kdo mi může psát teďka?
bože. No, tak já, až se dohážu energii a už to ukončím, tohle video. No, tak buď to dneska nebo zítra, tak se vám ozvu a bude to jakoby překvapení nebo video nebo prostě neobvyklé video na mém kanále teďka, jo. No, tak já se s váma loučím a čus.